Takže mé jméno je Laďa Michal, hrával jsem ve Zbrojovce x sezon, sice už je to nějaký rok, ale samozřejmě se na to nedá zapomenout. Před 2 lety jsem působil ještě ve Zbrojovce jako trenér juniorky, předtím 5 sezon jako trenér a šéftrenér mládeže u dorostu, takže ten vztah v Brnu mám. Pracuji teď mimo Brno v jiném klubu, ale samozřejmě situaci sleduju a zaráží mě ta situace, která teď je, protože když já jsem dostal výpověď, tak ten klub fungoval, nebyl tady takový problém, takže je to pro mě takový překvapení, že za 2 roky to došlo tak daleko, ale věřím tomu, protože říkám, Zbrojovce fandím a fandit budu, že se najde nějaké řešení a že Zbrojovce fotbal zůstane a že prostě se výhledově do 1-2 let znova vrátí do první ligy.